Emaraisa Fatali. Léčení prostřednictvím dechu. Věnujte pozornost svému dýchání ve všech činnostech, které děláte. Když se myjete, věnujte pozornost svému dýchání. Při jídle věnujte pozornost svému dýchání. Když pracujete, věnujte pozornost svému dýchání. Na cestách věnujte pozornost svému dýchání. Když jste doma, odpočíváte, věnujte pozornost svému dýchání. Na cestách věnujte pozornost svému dýchání. Při chůzi věnujte pozornost svému dýchání. Kdykoliv věnujete pozornost svému dechu, ukotvíte se v přítomném okamžiku. Tady a teď. A v přítomném okamžiku neexistují žádné myšlenky. Jste jen vy. V přítomném okamžiku neexistuje žádná dualita. Prostě jste. A když jste, cítíte mír, radost a svobodu. Kdykoliv věnujete pozornost svému dechu, zůstáváte ve svém středu, v jádru vašeho vnitřního já. Jste v rovnováze sami se sebou. Jste si vědomi sami sebe. A to je léčení. Když přestanete věnovat pozornost svému dechu a ponoříte se do svých myšlenek, přestanete být přítomní, budete rozptýlení a zapomenete na sebe. Zůstáváte v bezvědomí. To vyvolává emoce, připoutanosti, touhy a utrpení. Stručně řečeno, jedná se o nemoc. Thank you.
Snažte se věnovat pozornost svému dechu tak dlouho, jak jen to půjde. Pokud se někdy ztratíte ve svých myšlenkách, nebojte se, je to v pořádku. Jen se vraťte k dýchání. Stačí si uvědomit, jak dýcháte. Zůstat ve stavu meditace. A to vede ke skutečnému uzdravení. Dýchejte tady a teď, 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 tady a teď. Namluvila Mia Fellow.